Šustl, vítejte u dalšího videa našeho jména Astro. Dneska jsem jdu bez Kuby, ale zítra ráno někdy zhruba v 5 jedu do Itálie a budu s vám z toho dělat vlogy. No a já se vám asi ozvu, až budeme vyjíždět, což bude někdy zhruba kolem 4:45. Hrozný. Takže já se vám ozvu pak a zatím čus. Takže už jedem a já mám na sebou asi ozvěc. Při cestě je 5:11 a my vyrážíme a samo zpak, takže zatím čus. Super dobrý. A to je náš pokoj. A jsme já. A je ve skříň. A tady balkónek. Takže lidi, jak se asi už poznali, jsme už tady. A takovýhle máme výhled z balkónu, nic moc, no, protože my jsme přesně na druhou stranu. A takhle pak stromy, malinko ta skála, no. Ale jinak celkem dobrý, že to je. A my se uvidíme pak. Třeba za půl hodky záčko, až všechno vybalíme a tak. A zatím čus. Takže viděli jsme v sedačce, jo, přesně, jsme skoro nahoře a jeli jsme teď strašně libovej úsek, dlouhej asi, jeli jsme asi půl hodiny, nechápu. Jo, hele, tam jsou ty vláčky a tam na nás čeká zbytek, který jel autem a já jsem vám asi ozvu tam, o tam tady, takže zatím čus. Takže už jsme přijeli, to hodně libový to bylo, první den a hned krásný, to dobrý tady. A vy tam teď budete mít fotky a takže já se vám to pak, takže zatím čus. The curtains on them if they're acting like they
potom jsem sám fakt vylíbil, bylo jsem tam v pohodě, až moc možná. No a za pár hodin do hodku zase, když půjdeme ven a nebudu se čistit. Takže jdeme teď do krámu, už jsme skoro tam, ale zaspali jsme, takže tam budeme pozdě. Jinak mega Libově nasněžilo. Asi metr nasněžil, nechápu prostě. Takže jde auta. No a jdeme do krámu a já se vám ozvu, až nakoupíme, takže zatím čus. Takže už jdeme zpátky, nakoupili jsme úplný protože měli zavřeno a mají odevírají až v půl, teď je 8:25 asi, ale my, nebo dva, ale my tam nechcem čekat, protože v půl už musíme být tam, aby jsme to všechno stíhali a hlavně stejně tam ještě máme jídlo, no. Ale nevím, ani tam neměli včera nic, takže to se vsadím, že tam ani nebudou mít ty housky. No, takže zatím čus. Takže jeli jsme s kibusem, dojeli jsme zase tam, jak jsme byli včera. Sedačky, tady pojedem pak, tady mám liže. No a jsme v té 4 sedačce a sloupka. A strašný vítr tu je a bojíme se, že se stane to v Rakousku, že se to rozhoupe a bude to se houpat tam a zpátky. A nahoře pak čekáme na ostatní, no. Takže se uvidíme pak a čus. Takže právě jsme nacházíme v odpočívacím prostoru. Tady takhle šal. Santa nějakej. Teď děláme slis. Taken good. Tady stolní fotbal, posilovací náčiní. Nějaký sedačky. Tady nějaký starý barman. Tady jsou pak sauny, kde si zarezervovám. Máme, doufám, že tam nikdo není. Není. Tak já jdu do sauny. Já jdu do sauny, další sauna zde, takže tohle by bylo to ze všechno a já se vám mozu pak, takže čau. Takže nevím, jestli mě vidíte, ale my jdeme teď do, no, ven, asi nejspíš do krámu. Máme nějaká sreda, ušlo jsme tolik. No a je, kolik je? Je půl osmý a ve obchodě mají zavřeno, takže jdeme zpátky. Ale byli tam v obchodě, koupili tam housky, které jsme včera nenašli. No a my se uvidíme pak, tady skála obrovská. A já jsem super a čau! Takže teď jsem vstal. No vstal jsem v 8, teď je 6. A jedeme v 9 let zase ležovat. A někdy budeme pro vás už chtít teda udělat, jak jste viděli v curlingu, to obské lyžování, tak pro vás budeme chtít udělat, ale spíš přemýšlím, že to udělám až na chatě, kam pojedu na jarně. Tak vidím, že jo.
Jo, 18.54. Když jsme byli v sauně, přišli jsme a vždycky jsme skočili do ledu, nebo do sněhu, a pak jsme šli do sauny. Byla to sranda, bavilo mě to tam. No a to mi zítra možná vám to natočím, jak skáču do sněhu. No a tohle by bylo zatím vše, já se vám pak ozvu a zatím čus. Takže lidi, tohle by bylo z toho, to je já všechno, dejte like, koment, sdílení a odběr. A doufám, že se vám to líbilo, omlouvám se, že to vychází takhle pozdě, protože já jsem, chtěl jsem to vydat hned, jak přijedu třeba v pondělí, ale jak jsem pak zapomněl vždycky dělat ten konec, už jsem to sestříhal, jsem tady to sestříhaný už tak 2 dny, 3, ale vždycky si zapomenu udělat konec, teď už jsem ho konečně udělal, přijeli jsme někdy v 11 večer a to by bylo teda z tohohle videa všechno, dejte like, koment, sdílení a odběr a my se uvidíme u dalšího videa a čus!